hodinové. A bohužel nemám tolik času, kolik bych potřebovala dneska. Něco mi do toho vlezlo, takže bohužel to budu muset rozdělit na 2 poloviny. Tak jako jsem to dělala předtím, nevím, v listopadu asi. Protože jinak bych ty otázky musela hodně odfláknout a to se mi nechce zase. Takže ještě máte pár dní a na to, když tak napsat nějakou otázku do druhé části. A jdem na to. Psali jste mi otázky jak pod video, tak na kartě komunity, takže já to budu brát tak nějak chronologicky. Takže pokud se na vaši otázku nedostane dnes, nemusíte se bát, bude příště. Martina se ptá, ahoj, mám trochu víc otázek, doufám, že to nevadí. Co děláš ráda kromě natáčení ASMR? Ráda hodně čtu, taky hodně si zpívám. Ráda jsem taky dost chodila tancovat, teď už moc ne, teď už na to nemám tolik času, nebo spíš dávám přednost jiným koníčkům. Teď zrovna aktuálně se učím háčkovat, protože si chci uháčkovat nějaký roztomilý plišáky. Já jsem to viděla na Instagramu a hrozně se mi to líbilo a řekla jsem si, že se to musím naučit. Stůj co stůj, i když je to těžký, vždycky je všechno těžký. Když s něčím začínáte, že jo. Ten první krok je vždycky nejtěžší. Takže se učím háčkovat a to opravdu ráda a dělám v poslední době. Co ještě on je to víc? Ráda poslouchám hudbu třeba. Je to všechno. Možná ne, určitě ještě jsem na něco zapomněla. Co dělám ráda? Je hodně věcí. Co dělám ráda? Já nemám... Nejsem ráda jenom na sociálních sítích a nerada ztrácím čas, takže radši to věnuju něčemu takovému. Máš oblíbený ASMR trigger nebo spouštěč? Mám. Ukážu. Je to s bublinkovou folií. A věřím, že tohle se nebude líbit úplně každému. Ale já mám vždycky ASMR, když tohle slyším. Prožívám ASMR, to je asi lepší. Jaký je tvůj oblíbený film nebo seriál? Já mám hrozně ráda film Protivný sprostý holky. Už od malička se mi ten film strašně líbí a kdykoliv se na ně dívám, tak pořád mi to přijde vtipný a dobře udělan. A taky mám ráda Johnnyho Englishe, jedničku hlavně. U toho se vždycky nasměju a oba tyhle filmy jsem viděla snad 150krát. Hlavně jako, když jsem byla menší teda. A seriál, nevím, jestli mám úplně oblíbený seriál, možná Černé zrcadlo, anebo Cancel, The Office, americká verze. To teď aktuálně sleduju a baví mě to, vždycky se u toho nasměju. Je to takový můj styl humoru. Tak sbíráš něco kromě knih?
obrovskou sbírku prostě svých postaviček, svých plišáků. Prostě jsem byla posedlá sovama z nějakého důvodu. Asi od svých 11 let. Zhruba do 18, do 19 jsem sbírala i jakýkoliv sovy, co jsem viděla. Zároveň se mi dostávala dárky se sovama od ostatních. Takže to mám pořád tu sbírku ještě. A taky jsem sbírala Funko Pop. Ale ty už nesbírám dlouho. A hlavně to bylo v době, kdy já jsem nevěděla, že je máte nechat v té krabičce, aby neztratili tu sběratelskou hodnotu. To nebylo úplně jedno, to bylo před lety. Takže jsem krabičky vyhodila. A mám je bez krabiček jenom. A teď si říkám, jestli bych aspoň část té sbírky nedala třeba na Vinted nebo něco takového. Protože jich mám moc a zabírají hodně místa. Takže uvidíme ještě. Nebo na Aukro, nebo na něco takového. Za pár korun, protože nemám k tomu ty krabičky, že jo. Věříš na duchy? Myslím, že ne, že nevěřím. Ale jako mladší jsem věřila, protože si vzpomínám, že jsme s kamarádkou vyvolávali ducha Michaela Jacksona. A brali jsme to docela vážně. A já jsem schválně se snažila to nějak pokazit, protože jsem z toho měla respekt. Přísahám, že ještě 2 týdny poté jsem v noci slyšela kroky. Nevím, co to bylo. Možná to byla prostě paranoja, jo, že se mi to zdálo. Nevím, jestli u mojí postele zrovna duch Michaela Jacksona dělal moonwalk, jo, ale to by bylo tak, já nevím, 13 možná, nebo 14. A od té doby, já nevím, já z toho mám respekt, asi vůbec jako nechci se k tomu přibližovat, nechci o tom přemýšlet, i když vlastně na ty duchy nevěřím, jo. Do jakých zemí by se chtěla podívat? A pokud nepočítám Koreu, tak Austrálii, Nový Zéland, Japonsko, Singapur. Ale těch zemí víc. V podstatě bych chtěla vidět všechny země, i když to asi nebude úplně možný. Ale Singapur a Austrálie jsou hodně vysoko na mým seznamu zemí. Nevím, kdy se tam dostanu, kdy se tam podívám. Uvidíme. Jdeme dál. George se ptá, já bych se chtěla zeptat, jaký je tvůj nejoblíbenější knižní díl Harryho Pottera. Já teď čtu poslední díl, tak je napadla otázka. Já mám asi nejraději 3. díl Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Já mám hrozně ráda Vězně z Azkabanu film. Ten film jsem viděla taky snad 150krát. Ale knižní díl mám nejradši 4. Ohnivý pohár. A naposledy jsem četla tuhle knížku kdysi dávno, když mi bylo tak 12 možná, ale hrozně mě bavil ten turnaj a to, jak Harry měl pořád jakoby co dělat. Pořád se musel něco připravovat, čelit různým výzvám a hrozně mě to bavilo. Ten film 4 nemám zas tak ráda, není špatný, ale asi znáte to meme, jak dal si své jméno do poháru 3 kouzelníků Harry, řekl Brumbál klidně a v tom filmu to řve přímo.
Jinak já mám ráda všechny díly Harryho Pottera, je to moje taková srdcovka. Je to i knižní série, díky který jsem začala číst jako malá. A možná kdyby J.K. Rowlingová to nenapsala, tak nikdy bych se ke knihám ani nedostala, nikdy bych neobjevila lásku ke knihám. A ještě bych se chtěla zeptat, jestli by si někdy zase nenatočila na český kanál Krimi příběh. Uvažuju o tom. Určitě někdy v budoucnu a zatím nevím ještě co. Vím, že jsem něco chtěla natočit o sektách. Tak uvidíme, jestli se to dá počítat, asi jo. To Krimi příběhu, protože mi to přijde hrozně zajímavý téma. A už jsem něco měla připraveno a pak vlastně jsem měla pauzu tenhle rok, tak uvidíme. A taky tě zdraví. Teď se podívám na video, protože vím, že jste mi tam taky nechávali otázky. Radim ještě budu reagovat trochu na ten komentář, když tak. A Radim píše, že vztahy s cizinci bývají a jsou komplikovaný. Hlavně díky vízu. A já třeba úplně ty kulturní rozdíly jsem tolik nevnímala, hlavně protože teď už ex-přítel byl taky takový západní, jo, bydlel v Americe předtím, znal i Evropu a ty zvyky, takže to třeba já jsem moc nevnímala, ale vždycky to bude těžší právě díky vízům a papírováním a věcem, který v normálních vztazích prostě nejsou, že jo. No. A jinak, jo, ještě budu reagovat, že vždycky z toxického stavu je lepší co nejdříve vycouvat a neomlouvat to. Já bohužel, já nevím, jestli to mám říkat, ale já bohužel mluvím o sobě, že dávám lidem moc šancí. To je jedna věc. Druhá věc je, že tak nějak jsme se domluvili, že prostě jednou se vezmeme a budeme mít děti a třeba jsem nechtěla přijít o takovou tu jistotu, i když vlastně tam žádná jistota nebyla na závěr. A že díky tomu, jo, a taky, že byl covid během toho, takže vlastně ani nebyla moc možnost se s nikým jiným vídat, jo, poznávat lidi. Myslím, že kdyby nebyl covid, že se ten vztah rozpadl mnohem dřív. Jo, bylo tam hodně faktorů, ale jak to dopadlo, tak to dopadlo, no, jako teď už to nejde vrátit, že jo. A jaký máš přes tohle léto nejlepší zážitek? Pokud nějaký byl, nebo co tě potěšilo? A nejlepší zážitek asi, když jsem cestovala s kamarádkou na pár dní do Paříže. Já jinak jsem moc necestovala tohle léto. Ale to byl vlastně jenom prodloužený víkend. A bylo to super, byla jsem i na Lollapalooze na festivalu. Což byl taky zážitek, já moc nemusím takhle velký davy. A co bylo trochu ironický, že co se mohlo pokonit, co se mohlo nepovést, to se nepovedlo. To byla od začátku prostě série nešťastných příhod. Ale to bylo ke konci, no to bylo tak špatný, až to bylo dobrý, že to vlastně bylo tragikomický. Člověk se tomu musí zasmát a jít dál, jo. A i tak mám spoustu příjemných vzpomínek z toho víkendu. Viděla jsem poprvé Paříž. A nic zas tak špatno se tam nestalo, neokradli nás, nenapadli. A demonstrace taky nebyly. Odpad
památky v ulicích taky ne. Že jsem aspoň viděla Eiffelovku a Notre Dame a tak dále. A bylo to super. Celkově to bylo super, i když se teda spousta věcí nepovedla. Ještě tady budu reagovat od Barbory, která píše, myslím, že trochu vypadáš jako korejské děvče. Možná proto z angličtiny přeplyne do korejštiny. Já jsem v tom videu říkala, že na mě vždycky všichni mluvili korejsky. A až když jsem si přečetla tenhle komentář, tak mě napadlo, že já sice jako Korejka nevypadám, jo. Ale v Soulu žije poměrně dost holek z Ruska, Ukrajiny, Běloruska, z těchto zemí, co tam žijou pořád, jo, trvale, umí ten jazyk, jsou tak nějak začlenění do společnosti. A na těch holkách je to hrozně poznat, jo, prostě pleť, styl oblíkání, styl líčení, možná i vystupování trochu. A já vím, že s kýmkoliv jsem kdykoliv mluvila, tak vždycky všichni si mysleli, že já pocházím taky víc z těch východních zemí. Nikdo nikdy by netypl západní Evropu nebo střední Evropu. Vždycky všichni si mysleli, jako, že pocházím, nevím, z Ruska, z Ukrajiny. A myslím, že teda když jsem s tím mluvila, že automaticky jsem byla zařazena do téhle skupiny lidí, co prostě umí jazyk, co tam jako žijou dlouhodobě, tak myslím, že to bylo z toho důvodu. Ne, že bych úplně vypadala jako Korejka, ale spíš jako holka z těchto zemí. A jinak já jsem to slyšela i od Čechů, tohle, jo. Nevím proč. Takhle. A já vím, že malá část, nebo jedna část mojí rodiny pochází z Rumunska. A já jsem to jednou před někým zmínila. A oni, tak proto, tak to dává smysl. A já, jako co dává smysl? Prostě já jsem já. Hotovo. Jinak já moc nevím o rodině. Moc se o tom buď to nevědělo, nebo nemluvilo. Takže já nevím vlastně, odkud pochází zbytek rodiny. Vím tak čtvrtinu. Jo. Těžko říct. Národnostně jsem Češka, no. Tak, dáme si asi poslední otázku, protože mi dochází čas. Karolína píše, ahoj, jsem neskutečně ráda, že jsi zpět. Ano, jsi moc krásný, děkuji. A teď otázka, tvé nejoblíbenější místo v Koreji. Asi ostrov Jeju. Já mám teda ráda i Seoul. Je to mega město se spoustou lidí. Vždycky i ve 2 ráno jsou lidi na ulici. Ale ostrov Jeju, to je něco jako Chorvatsko pro Čechy. Jo, taková dovolenková destinace, krásná příroda. Bohužel já jsem tam zrovna byla během monzunu, takže jenom pršelo a moc jsem toho neviděla. Ale jsou tam nádherné pláže, vodopády, i větší klid, možná i, nevím, milejší lidi trochu. Těžko říct, nebo povídavější, jo, víc je třeba zajímá, odkud jste, co tam děláte a tak dále. A kdežto v Soulu, když jdete po ulici a někdo do vás napálí, tak se ani neomluví a jde dál, jo, ani se neohlídne nic, jo. To neříkám, že lidi v Soulu nejsou milí, ale je to trochu jiný, jo. Takže pokud náhodou budete v Koreji, určitě doporučuji si zajet i na venkov třeba, anebo právě na ten ostrov Jeju, protože je to úplně
s vepřovým masem a je tam ještě nějaká zelenina, rybí omáčka, myslím. Nevím přesně, z čeho to je. A já mám obzvlášť ráda verzi, která se dělá na páře. Můžou být ještě smažený určitě, možná je víc variant příprav, ale mám tu knedlíčky, prostě to je srdeční záležitost pro mě taky. To jsem si pořád objednávala, když jsem byla letos v Koreji přes aplikaci dovážku. I jsem vlastně na tom byla v restauraci právě s jednou holkou, se tam cestovala poprvé, takže já jsem jí chtěla představit mandu. A teď my jsme seděli v restauraci, ona si objednala. Pak mi řekla, že je muslimka a nemůže vepřový. A já, pane bože, co teď mám dělat? Naštěstí tam byla ještě nějaká verze s mořskými plody. Takže tak. A to na ní nebylo vidět. Jo, pocházela z Belgie. Prostě to nebylo vidět. Ještě bych málem zapomněla, taky se dělá polívka z mandu knedlíčky. To mám hrozně ráda taky. Dělali ji i tady v Česku v jednom bistru nedaleko od mého bydliště a z nějakého důvodu přestali. A mě to hrozně mrzí, protože jsem si ji tam ráda dávala. Bohužel zase hod někdy jindy, třeba mi začne dělat někdo jiný. Ale fakt doporučuji s tím mandou. Mám hrozně ráda. Tak zbytek otázek si teda nechám na příště. Kolik ještě máme? Už tolik ne. Tak to zvládneme příště na jednou. Moc děkuji za všechny otázky, co jste mi poslali, nebo pokud mi ještě pošlete. A děkuji za zhlédnutí. Mějte se fanfárově a uvidíme se zase někdy u dalšího videa, což bude pravděpodobně za týden.